Vítám vás u našeho prvního videa. Pro ty, co nás neznají, my jsme Radek, Pavel a Tomáš, 3 obyčejní kluci z Měčína. 5. června 2024 jsme se vydali na naší první velkou expedici z nejzápadnějšího bodu České republiky do nejjižnějšího bodu České republiky. Naše cesta začala nepříjemným pádem Pavla na plzeňském nádraží, kde spadl z eskalátoru. Naštěstí to nebylo nic vážného, jen odřeniny, a tak jsme mohli pokračovat dál vlakem směr Aš, kde už jsme konečně nasedli na kola a vyrazili na nejzápadnější bod. Natáčíš to? Jo, pojď. Já bych chtěl jenom říct, že Radek zase navigoval. Včera tady byla ještě cesta. Ale ty už na takovýhle schodech musíš být jako profík. teď jsem chtěl říct, že tady plánuju eskalátory na příští rok. Poté naše cesta pokračovala přes Německo, směr Planá u Mariánských Lázní do kempu Karolína. V kempu už se mohl Tomáš konečně pořádně najíst. V noci nás překvapil déšť, ale nic hrozného.
Vám šlape. Krásný je to. Z kopce to jde líp, veď? No je porovnej, co si nestěžuju. V šelském týdně na obědě nás potkal déšť. Naštěstí jsme se schovali v hospodě a poté ještě jednou u Gdyně, kde jsme se schovali pod přístřešek. Déšť trval naštěstí jen pár minut a my jsme mohli pokračovat dál směr Nýřsko, kde jsme měli naplánovaný svůj druhý nocleh. Jump on my Vespa, follow the rise and chasing the clouds like in a western. Step on the sundown, jump on my Vespa, never can stay looking for me like the pressure, just riding in the sun. Buildings and trees flowing beside, they look like canvases painted in bright light. We're gonna ride for summer and spring. We'll be rebel angels and this time will be our wings. 'Cause if you need some time to chill, I got exactly what you need. The pure engine of your desires, as a black seal on leather tires. So jump on my Vespa, follow the rise and chasing the clouds like in a western. Step on this on the run, jump on my Vespa, everything's still a servant for me. Goodbye depression, just riding on in the sun. Jump on my Vespa, follow the rise and chasing the clouds like in a western. Just bandits on the run. Jump on my Vespa, everything's still looking for me. Goodbye depression, just riding in the sun. Mám tě připomenout, jak jsme šlapali 10 km do konce.
Třetí den jsme ujeli 120 kilometrů a dojeli jsme až do Černé v Pošumaví, kde nás ubytoval Pavel ve svém karavanu. Zase kilo. Je nejlepší, jak jsem před těma prázdninama, ten měsíc a nebo měsíc pol. Včera kilo 20. Dneska to bude slabší, dneska jenom kilo. Kilo bůčku, myslíš? Kilo bůčku si dáme na konci toho kila. A pěšný bír. Jo. Bír, ten musí být. Ten je dobrý na klouby. 9 z 10 cykloturistů doporučuje pivo na kolo. Tak pojďte. Všimli jste si, že v tom videu vypadám jako prase? Jo. Zase jsme toho směli, no. Taky vypadám oproti vám nejvíc staře. No, taky máš 3 děti, vole. To je čura. Co mám končit doší? No, teď tam dáme nějakou tematickou písničku, to bude dobrý. Takový to. Sjezd po 24. Jak to jede? Je to bomba, jdeme do vyššího brodu, za chvilku jsme tam, bude freestick beer. Pak nás zbývá něco málo vystoupat na nejjižnější bod České republiky a odtud zpátky do vyššího brodu a domů. Mezi tím bude tak 20. Možná. Poslední metry. Ty vole, tak je to tady. To byla naše cesta. Dokáže jeden patík. Tady servus. Tady dobrý den. Jump on the whisper.
To ti to ukazuje. Jaký jsou bezprostřední pocity po zdolání jižního bodu? Super neuvěřitelný vzdušení. Ale můj zadek za to má furt jeden názor. A to je jaký? Že si nám voraz. Mimo už je to jedno. Tady už je všechno hotové, to je různý. Jak mi se napendat. A můžeme plánovat další expedici. Jako konej. A nebo na slony. Já bych dal prozatím Něčín z Kašot.夏天，坚强誓言，想纪念不开心的那些都未免。Sorry， 侵蚀着你的脸。现在就出发，每个明天会更好。一起钻进同一点的飞行器，快双手抓紧，不要脱离，不要回忆。这次上机。沿路风景都忘掉烧尽，这个沙漠 party 所有难题 say goodbye。 Make you alright， make you alright， make you alright， make you alright， make you alright。 A pak už jen cesta z Nepomuka do Měčína se zastávkou na Novém Rybníce. 双手抓紧，不要脱离，不要怀疑。在手上紧，沿路风景都忘掉烧尽。这沙漠 party， 所有难题 say goodbye。I make you alright， make you alright， make you alright， make you alright。 Najeli jsme celkem 400 km za 4 dny, a to bez jediného defektu. Už se těšíme na příští rok, kdy plánujeme cestu z Měčína na Jižní Moravu.